To byla první francouzská písnička, jmenovala se Opel de Lune. A byla tady vlastně vzájemná spolupráce mezi žáky naší školy, protože paní učitelka navštívila Francii a věci práce té návštěvy se pořádala za francouzský večer na své škole, kdy představujeme ty zážitky, které jsme prožili. A Frank a děti naše mají vlastně na straně na vůbecní písničku. Okay. The next song will be A Superhero's Program. I will ask Alexandra to describe the song and tell us more information about the song because it's a very special song. So, this song has been written by the chairman in honor of his city. It's been a lot of work because we had to learn many things about your country and about your city before writing it. And in these songs, they just pretend they are superheroes and they protect your divine city. For the music, you've been helped by a musician, a famous composer for children named Abel. Já si dovolím přeložit do češtiny, protože mi třeba nedávno. Jedná se opravdu o speciální písničku, kterou si francouzský typ připravil, že tady příležitosti tu přijeli do Prahy. Děti sami nám znají text té písničky a hudbu složil známý francouzský skladatel, tak skládá dětskou převážně soukromou hudbu. A přijel za dětmi do školy jako vlastně ten jejich text opravdu z hudby, tak aby ho mohli zpívat. Oni si představili pražské památky jako určité hrdiny, super hrdiny, velice v Praze a rozhodli se, že to třeba je chránit. Takže to se o tom budou